tam sourozenecké duo. Sourozenci jsme začínali, už budeme pomalu končit, takže nějaké sourozence by bylo dobré zase zařadit. Je to paní Šárka Babišová, jinak členka výběru z Bobulí, je to tak. A její bratr Pavel Kilián je výběr z čeho? Z toho nejlepšího. Jak se umí pochválit? Je to mladé, je to pěkné a zaspívají nám písničku Hvězdička. Slunečko sám zemi níží a už zapadá. Yeah.